Na rovinu, dámy a pánové, musím říct, že jsem opravdu nečekal to, že první věc, kterou budu muset z začátku samotného letsplaye řešit, je útok samotných kumánů, kteří zaútočili na naše temerské území. Jak určitě víte, naše samotné město Talmberg je prakticky bezbranné. A tohleto nám v celku dělalo docela dost velké problémy. A to kvůli tomu, že pokud by na ně zaútočili nepřátelé, byl by to jejich konec. Ale v tuto chvíli bandité, lomeno kumáni, pokud jim takto chcete říkat, udělali opravdu osudovou chybu. A to kvůli tomu, že ty hovada, které se spawnuly prakticky u hlavního města Skalice, nečekali to, co na ně v tuto chvíli tady čeká. A to tohle ta armáda mých mužů. Vojsko samotné Temérie, které má za úkol bránit tyto království před těmito nájezdníky. A v celku to budou mít složitější. A to kvůli tomu, že dneska jsem jim konečně dodal první zbroje, které jsou efektivní a připravené k tomu, aby ochránili naše muže před prvními útoky. No ale já už to nebudu zde nadále, dáme pánové, zdržovat a rovnou jdeme na to. Přesouváme vojska a kupředu ve jménu samotné Temérie. Do útoku, pobíte ty svině! Tak, potřebuju samozřejmě nějakým způsobem tady ještě vystavit další jednotku pro jistotu, která by byla schopná třeba odrazit nepřátelé, i když v celku o tom pochybuju, že tady tohle se posere. Tak, střed už započal. Můžete všimnout, že nepřátelé právě že dostali docela dost na frak. Naše kupinická garda tady jako docela dost dělá velkou práci a jako vážně dobrou práci. A to kvůli tomu, že drží perfektně linii. Samozřejmě, jsou to jenom banditi. Tyhle ty bastardi nemají šanci a ani tucha, co na ně tady v tuto chvíli čeká, takže doufám, že se nám podaří teda odrazit tuto bandu. Jako koukám na to, tak hele, máme tady docela dost velkou armádičku, dokonce už máme i dokonce tyto prošívanice a helmičky. A prošívanice jsou docela dost velice důležité. A to kvůli tomu, že potom máte výhodu, že vaše jednotky mají vlastně větší obranu, což se v celku hodí. Tak. V tuto chvíli se nám tady doplnily nějaké ty ztráty, takže chlapi, kupředu, jdeme je zmasakrovat. Tak, tady máme dokonce i naší gardu, to jsou kvalitní pěšáci, kteří jsou připraveni bojovat ve jménu Temérie, to jsou naše modré pruhy. A tyhle modré pruhy dokážou velice rychle masakrovat, jsou jak terminátoři. A to je v celku paráda. Ale vypadá to na to, že nepřítel to vzdává a odchází zpátky do svých zemí, což je parádní. A to kvůli tomu, že naše jednotky tím pádem zvítězily a my se můžeme vrátit zpátky do práce. Což je v celku docela podstatné. A to kvůli tomu, že máme docela dost velký problém. Naše město pomaličku a jistě začíná prodělávat. A kvůli tomu uděláme jednoduchou a krásnou věc. Začneme tady prodávat naše ovečky. Máme 30 ovcí, což je teda skvělý, a kvůli tomu dáme tady zákaz a hlavně vývoz. Tím pádem budeme mít právě jen třeba 15 ovcí a vyděláme z toho nějaké ty goldy. Nakonec samozřejmě se vrátíme zpátky k obchodníkům, kteří samozřejmě musí nakoupit nějaké ty zdroje. Máme tašky, máme možnost prodávat boty a hlavně také samozřejmě zbraně. Já jsem tady dal rozkaz, aby se nám dovážel do našeho království ječmen, bohužel nemáme tolik peněz. A to kvůli tomu, že prakticky naše pokladnice byly vyprázdněny. Samozřejmě kvůli tomu jsme museli nakoupit zdroje na výrobu zbraní. Ale to se v celku vyplatilo. Přišli kumáni, dostali na prdel. A to je v celku důležitý. No víc než jakýkoliv prachy, jo. Popravdě, co si budeme, tohle je prostě pro nás to nejdůležitější. Stejně jako výrobci samotného barviva. Takže dáme rozkaz, ať se tady vyrábí barvivo, protože samozřejmě barvivo nám dá tu nejdůležitější věc. A to finance. Takže s radostí prosím, běžte na to. Ty vole, těch ovec. To není, máme 54 ovcí. Máme 54 ovcí. Děláte si ze mě prdel? No ty kráso. 54 oveček. OK, tak to máme úplně na podku na prodej. Protože tady tyhle peníze, které z toho dostaneme. Oh boy, to bude krása. A hlavně tady máme dokonce i jehňata. Což je parádní, protože jehně, neboli měhně, můžeme začít také prodávat. A tím pádem získat další finance. Což podle mě bude docela dost dobrý. A já bych to viděl na to, že samozřejmě můžeme začít teda prodávat i dokonce měhňata. Protože měhňat bude mít taky dost. A hlavně samozřejmě ty starý ovce můžeme prodat. Aby se nestalo to, že třeba prakticky nám může vymřít naše stádo. A to kvůli tomu, že budeme mít starý ovce. Protože bychom prodali jehňata, tak to bude docela dost velký průser, co si budeme. Tak, v sypce nám tady samozřejmě pracují. Máme tady dokonce i nějaké ty bylinky.
A já ani nevím, proč ty bylinky vůbec mám. Popravdě ty bylinky jsou celku v pohodě, když přičteš zema nebo nějaký mor. Ale vlastně to vůbec nedává smysl. Takže dáme rozkaz, ať se tady prodávají bylinky, ať jich mám jenom 20. 20 podle mě bude úplně stačit. Železo v tu chvíli dáme na 5, protože nepotřebuji takovej odvaz. Ale mě odvážení tolik tady těle z těch surovin. Půjdeme se zpátky na ovčí farmu, kde samozřejmě se tady pracuje o 106. Ovečky už nám dávají právě že vlnu a to se celku vyplací. Protože vlna je velice důležitá a pokud ji nebude mít, tak to bude docela velký problém. Stejně jako skladiště. Protože tady tyhle hovada, který tady žijou, pořád měli problémy s tím, že nemají potraviny, nemají palivo a tak dále a tak dále. Nevím, jaký problém tady je, popravdě toho paliva tady je 3 prdele. Máme 304 paliva. Já nevím, jaký je problém. Jako opravdu netuším, proč tyhle idioti jsou tak neschopní si prostě pro to palivo dojít. Já nevím, co mě to zajímá, ale prostě asi se stala nějaká chybička. A tady trošku začíná být menší problém v Manilordu. Tak, těla jsou tady v tuto chvíli položena na zemi, to se nelíbí občanům, ale co mi je do občanů? Já to nemusím řešit v tuto chvíli sice. Já budu řešit jiné problémy. A to kvůli takovým věcem jako třeba peníze, protože nám dochází a to je vcelku problém. No, proto se teda tady podíváme na to a začneme tady prodávat teda obchodní záležitosti. No, ale když na to tak tu chvíli koukám, tak by bylo vcelku dobrý nápad nějakým způsobem se rozšířit naše území. A to o další budovy. Více budov znamená prostě více peněz a já potřebuji opravdu v tuhle chvíli každý groš. Takže si tady uděláme další baráčky. Tyhle baráčky popravdě asi nebudou ani nějak jako extra vydělávat, to jsou prostě úplný jako srajdy, který tady prostě budeme mít jenom kvůli tomu, že nám dají právě že docela dost rychle nějaké ty finance. A to já potřebuju, takže s radostí si tady postavím nějaký ty cestičky, ať se tady napojíme. A tady prostě budou bydlet další vidláci. V tomhle městě potřebujeme více lidí, protože opravdu máme málo lidí, tak je to docela dost velký problém, jak jsem si všimnul. A bylo by dobré, aby tyhle ty farmičky a tak dále nám dávaly vajíčka, dávaly nám samozřejmě nějaké ty látky, kůže a tak dále. Jinak začal jsem vysílat konečně nějaké ty obchodníky na cesty. Potřebuji dalšího koně, ty vole, já se z toho poseru. Potřebuji koníka, protože samozřejmě koník mi tady dělá docela dost velký problémy. A hlavně potřebuji, aby mi tady právě tyhle obchodníci chodili konečně prodávat. Protože samozřejmě tady Talmberg nám vydělává na tom, že tady je hromady kůží, můžete si říct, protože máme extrémní množství kůží. Jakože vážně obrovský množství. A tím pádem pro nás to znamená, že my tady prostě nemáme jako nějaký problém. My tady máme spíš jeden problém a to ten, že nemáme tolik financí tady. A hlavně jídlo tady funguje, ale prostě nemáme tolik tady věcí. Máme tady prachy. A to znamená, že se nám tady začaly vyrábět teda zbraně. Máme tady plátno, ze kterého se něco dělá. Vypadá to, že zbrojí se nám tady dělá konečně plátové zbroje. Což je teda úplně awesome. A to se mi vcelku hodí, protože jako plátový zbroje zní jako docela dost veliká sranda. Takže necháme tady puštěnou hru a doufám, že se tady postaví všecko rychle, abych tady měl hotovou armádičku samotných plátových rytířů. Potom si to pošleme zpátky do města a začneme na tom vydělávat, protože samozřejmě plátové zbroje jsou prostě jednodušší na jakoukoliv výrobu. A hlavně samozřejmě také, co si budeme, je to prostě takový jako echt vysoce rychlej výdělek, takže podle mě úplná parádička. A dáme tady rozkaz, aby se tady dokonce i prodávalo právě že dřevo a prkna. Když do toho chvíli koukám, dámy pánové, tak se nám konečně tady vyrobily nějaké ty prošívanice. To znamená, že můžeme tyto věci odvést samozřejmě do našeho města. Já bych tady odvezl teda nějaké ty prošívanice, abych samozřejmě získal nějakým způsobem něco navíc. A to je vcelku důležitý, takže odvezeme tady prošívanice, které nám tady zadají, anebo dodají teda, docela dost velký množství právě že další surovin. Dáme rozkaz, aby se tady prodávaly právě že nějaký ty bylinky, což samozřejmě vývoz bylinek se vyplatí, takže dáme tady, ať mi tady zbyde 20, a tím pádem získáme nějaké ty finance. Já bych to viděl na to, že to je vcelku dobrý nápad, máme tady i hromadné množství zeleniny, kterou můžeme také prodávat. Takže dáme tady rozkaz, ať se tady prodává zelenina, dáme tady vývoz. Dáme tady, ať mi tady zůstane třeba 50, to je vcelku v pohodě, 50 bylinek všeho, a tím pádem by tady měli začít jako prodávat úplně ve velkým. No, problém teda s prachama tady trošičku je, protože samozřejmě jak jsme tady už kupovali ty věci, tak samozřejmě zbrojíři a tak dělali svoji práci a dělali ve velkém. A je vcelku vtipný, že tady máme tady železný přílby teda, což by bylo dobrý nápad začít konečně teda dělat železnou přilbu. A máme aspoň nějaký přilbičky, protože ty přilby prostě dávají aspoň armor. A to my potřebujeme, protože každá zbroj se vyplácí.
No a tím pádem jsme nakoupili nějaký byliny, nakoupili jsme nějaký surky a vypadá to na to, že tady samozřejmě ten obchod taky jede. Trošku máme problém s těma financema, hele, to se prostě vyřeší po nějaký době. Dáme tady i nějakou tu zeleninu, ať tady prostě pěstujeme, protože jakoby vážně to pěstování, které jsme předtím měli, bylo opravdu velký problém. Kvůli tomu jsme měli prostě problémy s financema. Zdanění bylo docela dost velký problém pro nás. A takhle to aspoň trošku vyřešíme. Já tady dám rozkaz, ať se tady ty statky jedou. Kvůli tomu, že dostaneme aspoň něco. A tady naše samozřejmě sklady, nebo teda jako sklady, naše teda jako tkalcovská dílna jede o 106, budu potřebovat další samozřejmě tkalce, aby nám tady vyráběli právě že samotnou látku. Ale dáme si tady ovčí farmy, protože ty ovčí farmy potřebují další dělníky. A bez těch dělníků to bude prostě průser. Tak co už vy hovada, máte jídlo? Ne, já tomu nemůžu věřit, ty hovada si proto došli. Oni už si došli pro to palivo. Ne, to je neuvěřitelné. Ale hele, aspoň jsme tím pádem získali nějaké ty finance. Máme tady potraviny, ty se dají prodat, máme tady bobule, ze kterých se dělá právě že samozřejmě barvivo, které se prodává. Já tím pádem získávám látky, které se dají prodat a já tady udělám to, že samozřejmě začnu nějakým způsobem vyvážet další surky. Takže začneme vyvážet tady teda ty byliny a hlavně ty barviva. Vývoz, hele, máme tady 5, vývoz přízy je za 2, to moc jako nedělá teda. Železo můžeme tady zakázat vyvážet, dáme tady vývoz. Hele, vývoz bych si tady mohl dát, dáme tady 10. Bylinky se taky vyvážejí na 20. Ústně se vyváží a samozřejmě tady se plátno dováží. Já bych tady prosím vás to plátno nechal na nějakých 10. To by nám v celku mělo stačit na ty aspoň základní armory. A samozřejmě tím pádem máme kolik už armoru. Armoru máme teoreticky už docela dost, 26. To je docela skoro bezbrojená kohorta, tyhogo, to je docela už fajn. Jako tady sice máme problém s tím, že jako potřebujeme začít jako pěstovat ječmen, aby jsme měli konečně pivsony, protože ty pivsony vydělávají. Ale to bude taky trošku chvilku trvat, než si jako tak dokážeme nějakým způsobem, tady jako dokážeme aspoň dostat do té úrovně, kdy to půjde. Kovář dělá tady tím přilby. Tady naše samozřejmě další barabizna, zbrojíř, dělá nějaké ty armory. Dám mu tady rozkaz taky přilep, když teda kamaráde tebe vypnu, protože ty asi už nebudeš potřeba. Dáme tady krejčovna, krejčovna dělá pláště, ale já bych spíš dal tady normální ty. A samozřejmě máme tady dalšího krejčího, tady je kovárna, tady je krejčí. Krejčí dělá tady nějaký armor, ty děláš armor, tím pádem získáváme tady tyhle ty prošívanice. Prošívanice jsme teda poslali do samotného našeho města, aby jsme na tom tím pádem vydělali. No a doufám, že se na to podaří nějakým způsobem tady získat konečně finance, které jako docela stagnujou. No, začíná nám zima a to znamená, že samozřejmě jsem tady musel vyřešit nějaké ty věci. Máme ale menší problém. Tyhle ty idioti, kteří tady žijou, prakticky nemají dostatek věcí. Nemají jídlo, nechápu, jak je to možný, protože tady byl obchod. Mají tady dokonce i tržiště prakticky u svého baráčku. Já vůbec netuším, jaký je tady problém, hoši. Měli byste tady mít jídlo a nevím, proč si stěžujete, že tady žrádlo není. Ale já to řešit nechci, protože mi to přijde strašně vtipný, že já musím řešit takovéto hovadiny. Jestli tenhle idiot není schopný pochopit, že tady má jako jídlo, je tady hromady žrádla, můžete si říct, že prostě má tady bobule, má tady maso, má tady zeleninu a tady jsou tržiště, tak jako pardon, pane, jo, ale jestli jste takhle blbej, tak to je jako váš problém, ne můj. Já tady vidím, že tady má všichni prostě jídlo, každý tady má žrádlo a že vy nemáte jídlo, to je váš problém, hoši, to je váš problém, ne můj. A přijde mi v celku vtipný, že vždycky tady tahle stará řekne, že já tady nemám dřevo, vole, já tady nemám tohleto a proč to nemáš, to mě v celku zajímalo. Tak, vrátíme se zpátky do našeho městečka, do města Tannenberg, kde samozřejmě nějakým způsobem v Talberku něco dělají. A vypadá to na to, že tady se rozrostla teda naše komunita o další baráčky. I když ne tak moc, protože tady došel někdo a já bych to viděl na to, že zrušíme tady obchodníka, který jako tady má fakt hodně práce a jako hodně prodeje, jak na to koukám, protože tady máme hromady věcí a jako tady se neprodává, jak to, že se tady do prdele neprodává? Hoši, jak to, že tady neprodáváte? Dáme tady zákaz vývozu, vývoz, ty vole, tady je hromady toho, proč to nevyvážíte? Jako tady není vůbec žádný vývoz, sakra. Tady vůbec se nevyváží nic. To je strašné. Jak pak to, že tady není obchod? To by mě vcelku zajímalo. Co se tady děje za blbosti, že tady není obchod? To je vcelku důležité vědět.
A myslím, že by mě to jako v celku zajímalo, proč mi tady nefunguje obchůdek, který by měl samozřejmě vydělávat penízky. Tak já tady zruším tohle borce jednoho, ten už není potřeba tady, dám ho do obchodu. A tady je obchodník. A tím pádem získáme obchodníka, který, jo, oni tam nakupují věci, jak na to koukám. Tady se prostě nakupují věci, které se potom dováží teda do našeho města. Já bych teda udělal to, že tady dáme dovoz, dáme tady další poštu a tato pošta, na pánové, bude vozit další surky, které jsou potřebné. Já ale zatím, až bude další rok, založím tady další vesnici, která bude tady pěstovat. Zatím teda tady pěstuju ječmen, který jsem tady začal pěstovat, mám tady v tluchy len, se kterou se potom dělají právě ty docela dost zložitý věci. Mám tady dokonce i možnost pěstovat ječmen a tak, zatím jako máme tady pšenice, to by nám celku mělo stačit, tady budeme žrát na tři prdele, jako máme tady mouky na hodně dlouhou dobu, mám tady dokonce i obilí na dlouhou dobu, takže by to nemělo být takový problém, ale pomaličku a jistě tady jako probíhá to, že nemá jídlo. A já nevím, proč nemáte jídlo, vy jste totální šaškaři. Jako jestli jste líní si zajít do obchodu, to je váš problém. Zavolejte si třeba kurýrovi, ten vám doveze jídlo. Ale já vám vozit žrádlo až pod prdel nebudu, jako to fakt jako podržku nebudu. Nejste prasata, vy hovada. Tak, já si tady postavím další baráček, ten bude přímo tady u kostela, to bude kostelní barák. No a nakonec samozřejmě bych tady mohl dát někoho do kostela, který tady bude pracovat. Já vlastně ani nevím, co v tom kostele jako dělají potom, jestli tam dělají jako mši, když tam někdo pracuje, nějaká rodinka, nebo něco takového, to mě v celku zajímalo, popravdě vůbec netuším, ale máme hromadu chleba, ty vole. Ne, pánové, máme takovýho chlebíku, ty kráso, my budeme bohatí. Tak, obchůdek nám teda jede, tady nám to jede taky, samozřejmě obchod tady prodáváme prošívanice. Získali jsme kolik prošívanic, to mě v celku zajímalo. Takže když tady vyzbrojím ve skalici armádu, tak tady budu mít už kolik prošívanic. Tady máme 26. Oni nekupujou ty bylinky. OK, protože jako by oni nevozej. Proč nevozíte? To mě jako v celku zajímalo, proč se tady nevozí, jestli nechtějí ty bylinky. Tak dáme tady rozkaz, hele, vozte mi tady prkna. Ty prkna jako můžete si tam vzít. A získáme tím pádem konečně něco. Změnil. Při přesouvání věcí myslím, že musí hodná výměna zboží odpovídat. Například pokud chci změnit železo, ceně řekneme třeba třeba kus paliva dříví, jasně, je z ní hodnota dvakrát. Za každou jednotku žela získáš dvě jednotky paliva. Dobře. Takže když tady budu směňovat boty, tak to bude, ne? Jo, to bude. Tím pádem směňujte tady boty a já tady udělám dalšího obchodníka, který bude potom řešit nějaký další věci. Ale proč tady není obchod, ty vole? Proč se tady jako loudají s tím obchůdkem? Jako jestli tady musí nějak jako jezdit se? To je ale blbost, ne? Tady jako obchod má být. Proč tady není? No, když už tady tu chvíli máme nějaké to železo, tak by byl v celku dobrý nápad začít to železo nějakým způsobem tady zpracovávat. Aby jsme získali konečně nějaké vybavení. Protože když se podíváme tady na kovárnu, tak v kovárně vyrábíme jenom pouze nějaké ty meče. To znamená, že když se podíváme, tak si můžeme konečně už vystavit třeba jako dvě armádičky. Dvě armády mečízů, jednu armádu lučešníků a samozřejmě pár i kopiníků. Ale chce to samozřejmě konečně obchodovat teda se železem. Aby jsme si ho dováželi, protože já zase nemám jako na to ty prachy. Když si dovežeme tady pár železa, protože jako toho železa máme tři prdele, takže aspoň můžeme zpracovat, což by bylo celku fakt jako dobrý, protože když tady jako koukám, tak jako těch ovcí už tady máme. Tohle normálně pomalu celý koncentrák, ne ty vogo? Tady máme koncentrační tábor ovcí. Ty kráso, vidíte to? Takhle velký koncentrák, kam se na tom hrame osvětím. Ty kráso. OK. Máme tady konečně len, který se nám tady produkuje, takže aspoň dostaneme konečně len na právě že tvorbu dalších věcí. Tady dám jeden další len a tady pojede ječmen. Takže bude pivíčko a pivíčko je skvělý. Takže dáme tady ještě možná další potom ječmenovky, zatím tady necháme tyhle ladem, tyhle pole, ať se nám trošku jako zpracujou, ať máme v pohodě všechno. No a nakonec samozřejmě tady jdou ty paliva, takže tady dáme barviva pryč, protože už to není potřeba. Samozřejmě můžete si všimnout, že teď tu chvíli je docela dost velký problém s tím, že máme hodně prken. Takže teoreticky můžeme vydělat tady ve skalici tím, že začneme prodávat i prkna, protože těch prken mám fakt mrtě moc. A já vůbec nevím, co s nima. Já si tady připadám fakt hrozně, takže dáme tady vývoz. A dáme tady, že chci prodávat do 100 prken. To by v celku mělo stačit, takže dáme tady 100 prken. Pojede to podle mě docela dost rychle ten vývoz a hlavně tím pádem získáme nějaký finance.
prodáme konečně i ty boty. A já jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, až dostaneme nějaký ten pořádný armor. Protože máme jako fakt furt 26 vojskových armorů, to není moc. No, vylepšíme si trošičku naše městečko tady. A to kvůli tomu, že potřebujeme aspoň se dostat do dalšího upgradeu. A měli tady tím pádem v tomhle městě aspoň nějakou tu výhodu. Protože potřebujeme právě velice rychle něco navíc. A to právě, co je to navíc, je to, že potřebujeme právě tady docela dost rychle prodávat tyhle věci. Já fakt jako nevím, proč tady ten obchod tak vrát tak dlouho, jestli tady potřebujeme víc lidí, protože samozřejmě co si budeme, ten obchůdek tady trvá docela dost dlouho. Oni to hlavně vozejí tady do Skalice, což úplně chápu, protože ve Skalici se musí prodávat a ve Skalici to musí být dost peněz z toho. Takže budu docela dost rád. A tady už se nám konečně tady ten chleba jako dělá, takže docela fajn, že už máme konečně chlebík, protože chleba nám dává právě tu možnost. A já si tady dám další dřevodobeckou chýši na starosti, protože samozřejmě dřevodobecká chýše nám dá právě docela dost velký množství financí, což je logický. A samozřejmě tím pádem získáme ještě navíc něco, protože samozřejmě co si budeme, tohle se celku vyplácí. V krejčovně děláme teda nějaký věci, proč tady máš střešní tašky, vole? Čemu ti jsou tady střešní tašky do hajzlu? To mě v celku zajímalo. Takže ano, máme tady dost aspoň výhody. Můžeme koupit i prešivanice za chvilku, můžeme si koupit armor, který ale stojí docela dost hodně peněz. A už mám tady 80 armoru. Tak wait a minute. Když máme 80 armoru. Počkej. Aha, takže to znamená, že prostě tady máme armoru 3 prdele. Ale, já prostě toho armoru mám hodně, ale nemůžu dát teda každému. To je teda jako docela zajímavý jako koncept. To mě nenapadlo. Dobře, tak se podíváme zpátky teda do naší Skalice, která na to Tambelgu, kde samozřejmě můžeme teda dát tady rozkaz, aby přestávali kupovat tady tu látku a můžeme začít teda něco dělat. Takže dáme tady zákaz dovozu, kupujeme železo, dovoz železa a tím pádem se tady dováží teda nějaký ty surky. Můžeme tady dokonce udělat i stezku potom, která nám bude teda dovážet peníze právě z kůží. A já bych teda mohl tady prodávat boty, protože ty boty jako teoreticky můžou vydělat jako svině. Takže dáme tady potom rozkaz, aby mi dělali botičky tady, které mi teda dají výhodu v tom, že budu moci konečně dělat něco lepšího, co mi dá prachy. No, když už v tuhle chvíli těžíme to železo, tak by bylo vcelku dobrý začít dělat teda další průmysl. Dáme si tady tavírnu, která nám bude teda zpracovávat samozřejmě konečně nějaké ty věci na právě železnou rudu, která je právě důležitá pro další věci. Dáme si tady ale rozkaz, abyste měli další tkalcovská dílna, protože další tkalcovská dílna dokáže aspoň produkovat něco dalšího. Takže si s radostí tady postavíme. A hlavně samozřejmě můžeme se tím pádem vyhnout tomu, že nebudeme mít peníze. A to se vyplatí. No, já se podívám na tu mapu, vypadá to na to, že samozřejmě tuhle chvíli král by nám teoreticky mohl tady v tuto chvíli vyhlásit válku. My si připravíme a budeme mít tak silnou armádu, že tím bastardům nakopeme prdel. Jenom potřebujeme teda meče, protože jako mečíky jsou celku fajn, jako zbraň, a bylo by dobrý je mít. Samozřejmě můžeme si zavolat tady žoldáky, protože můžeme si je najímat, že jo, mám tady třeba možnost si najmout prostě armádu žoldáků, to by nemělo být takový problém, protože to by se v celku hodilo, ale pochybuji o tom, že se nám to ty ruchy podaří. Tak, může někdo prosím vás vodný z ty posraný zásoby? Byl bych na to jako fakt hodně rád. Ne, já si tady vylepším zásoby, ať mám konečně další materiál, protože těch jako materiálů máme málo. Já tady přestanu dovážet to železo zatím a naschromáždím asi goldy, protože jak by teď samozřejmě, jak jsem navážel to železo, že jo, tak prostě já jsem tady navodil toho tolik a když se podíváte, tak je tam třeba kovárnu. Ta kovárna vyrábí meče, že jo. A právě tady přichází ten problém, že tady jak je ten krejčí, tady je ten zbrojíř, tak jakoby já nemám už tolik prachu. Ale mám zase hromady vest, protože to je výhoda, že mám aspoň jako každý má prošívanici. Prošívanice, hele, není fajn. Není úplně se nejskrupší armor, ale v reálu docela prošívanice byla dobrá. Jako ono teď, kdybyste měli kevladovou vestu, pořád je to lepší, než prostě mít látku. A tím pádem jako pořád máte výhodu, když prostě dostanete kuku, kde zemřete. A to je v celku fajné. Takže určitě bych byl docela dost rád za to, kdyby se mi tady podařilo dovést teda jednoho tady koníka, který bude teda dělat tady další obchod. A tady bude, hele, ty odvážej tady kůže, dostaneš za to boty, jo? Ty tady odvážej kůže, dostaneš za to boty. A tím pádem, on si tam bude jezdit, bude tam odvážet ty kůže, ty se přivedou sem, kde se z toho vyrábějí boty a bude to nekonečný zdroj financí. Nakonec samozřejmě tady bude prostě, že odváží palivové dřevo, získává za to kůži. Já bych potřeboval, kámo, aby si ty tady řekl, že potřebuješ, aby se dovezli sem meče, seční zbraně.
Takže dovež to sem, ať získáme konečně zbraně, protože to potřebujeme. Do tavírny mrdneme pár lidí, ať dostaneme konečně tady v tuhle chvíli další železo. A to se vyplatí, Horste. No, dřevo jede, lesníci taky jedou, celku paráda, jako máme tady dřeva habaděj. Len se nám konečně dělá, to je skvělý. Tady dokonce jede políčko, co tady už ladem dává, víte, že tady roste trávička. Protože když tady roste ta tráva, tak to dodává prostě tu estetiku, hlavně tomu dodává prostě ty látky, které potřebujeme. A kolik vůbec tady máme? Tady vlastně bug, že my máme jako na pastvinách tolik zvířat, ale v reálu to vlastně není nic. Tak jako věc dobrá, že vlastně můžete mít takový bug, který vlastně jako říká, že tam máte hromady žrádla, ale v reálu tam máte plný hovno. Tak, můžeme tady vždycky začít prodávat jídlo, protože máme chleba tři prdele. Stejně budeme teď sklizeň mít další. Takže dáme tady vývoz. A dáme vývoz chleba. Takže dáme tady vývoz, ne, vývoz chleba. A dáme, že chci získat, jako mám v skladě 150 žrádla. To v celku bude stačit na pár měsíců? Jasně, že bude. Takže získáme teda aspoň finance na nějaký další základy. A hlavně finance se vyplatí, což se vždycky hodí, že? Tak, poškodil si nám zboží. Co se tady kurva poškodilo? Co se tady do prdele poškodilo? Nevím. Vůbec netuším. A je mi to jedno. Ale poškodilo si něco. Tak, tady nám teda pracují, získáváme teda nějaký další supky. Tady máme ty vole žrádla, tři prdele. To je úplně skvělý, že jsme se prostě dostali do toho, že máme hromadu jídla. Vylepšíme si tady, upgradeujeme si sypky, protože sypky nám dají aspoň konečně nějaký ty prašulky. Vylepšíme i sklady, ať se prostě to tady všechno jede. A konečně sklizeň dáme, pánové. Sklizeň nám dá teda len, dá nám i ječmen na alkohol. To jsem velice moc rád. No a tím pádem nemusíme ho dovážet. I když by bylo v celku dobrý začít dovážet ječmen, protože ho máme fakt málo. A ječmen se dá dovážet pořád. Jako máme tady dovoz, a tady dám stezku, tam mě nestojí tolik a hlavně je to ječmen. A aspoň se budete dělat pivo, protože to pivíčko je docela dost důležitý, můžete vidět, že pak tam jako nedáváme krčmu právě kvůli tomu, že jakoby dochází právě to pivo. A potom jsou lidi docela dost jako nevrlí nasraný, že vlastně tady nemají tam alkohol. A já se ani nedivím, ty vole, abych byl taky nevrlý. Tak, můžeme samozřejmě nějakým způsobem dát tady kryčím, když máme vybavení, aby tady vyráběl normální oblečení. Ať máme každý hadrej klasického střihu. A hlavně se podívat, kolik už máme ty vest. Takže vest máme jako pro každý vojáka 26, to je v celku pohoda. No a takže sklidíme je len, ze kterého se teda dostaneme všecko. Já se to pak musím tady nechat bejt, možná tam hodím ječmen příští rok. Necháme to právě ladem, tady tyhle pole necháme taky ladem, protože jako bych tady mohl pěstovat ječmen, jo, ale moc to jako nedostanu a stejně je lepší tedy jako nechat si to ladem, který samozřejmě dostaneme za to prostě něco navíc. A můžete vidět, že stejně máme chleba, takže prakticky vyděláme na chlebu. Ječmen už se nám dovezl, takže jedeme konečně alkohol a budeme dělat teda další alkoholovou tržbičku. No a nechcem tedy dělat, pánové, vypadá to na to, že v Tuluchidu jsme teda udělali nějaký základy, vystavili jsme Talmberg, samozřejmě jsme se dostali trošku daleko. A já bych to viděl na to, že dneska to tady ukončíme. Doufám, že se vám video samotné hry jmenovalo, co bylo. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod sdílením a pokud se vám líbí ten content, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte odkaz, určitě se podívejte a pokud budete chtít, můžete dát kanál také pod finanční pomocí členství. Opravdu moc děkuji všem členům, kteří tenhle kanál podporují a já se vám loučím. Tak zdím a čau ves.